Darek Párek, vítejte u dalšího videa a dneska vám chci říct něco o mým začátku mého kanálu. Je to tak, že jsem se rozhodl, že začnu natáčet na YouTube. Budu natáčet hlavně challenge, třeba nějaký pranky zkusím a nejen pranky, ale prostě třeba budu natáčet třeba, když se něco udá, něco dobrýho, jo. A dneska mám jakoby prostě uvítací video do začátku mýho YouTube. Když tak se vám ještě jednou omlouvám, kdyby bylo špatné osvětlení, špatný zvuk. Fakt moc se vám omlouvám. Ale zkusím dneska první video a pokud bych měl aspoň 10 odběratelů za třeba 3-4 videa, tak bych vám slíbil, že bych si pořídil kameru. Jinak osvětlení bude taky lepší, teď tady mám fakt jenom světlo, takže mám prostě jenom světlo z pokoje, protože prostě ještě nevím všechno pořádně, jak mám co natáčet, jaký osvětlení mám mít a tak dále a tak dále. Hlavní videa se budou udávat tady z mýho pokoje, kde jsem se pokoušel už natáčet pár videí, ale ty videa mi moc nevyšly. Toto video bude krátké, protože chci jenom, abych vás uvítal do mýho kanálu, takže to by bylo jakoby všechno, co jsem chtěl říct v tomto videu. Chtěl jsem vás upozornit, že můj kanál je nový, je tohle první moje video, můj první vlog, moje první video, prostě všechno je to dohromady. Takže se mějte krásně a Darek Párek.